Prvním čtením si dnes připomeneme křest Páně. Bude to text z Matoušova evangelia ze 3. kapitoly, verše 13. až 17. Tu přišel Ježíš z Galileje k Jordánu za Janem, aby se dal od něho pokřtít. Ale on mu bránil a říkal: já bych měl být pokřtěn od tebe, a ty jdeš ke mně? Ježíš mu odpověděl: připusť to nyní, neboť tak je třeba, abychom naplnili všecko, co Bůh žádá. Tomu Jan již nebránil. Když byl Ježíš pokřtěn, hned vystoupil z vody a hle, otevřela se nebesa a spatřil Ducha Božího, jak se stupuje jako holubice a přichází na něho. A z nebe promluvil hlas: toto je můj milovaný syn, jehož jsem si vyvolil. A druhý text bude z knihy Izajáš ze 42. kapitoly, verše 1. až 9. Zde je můj služebník, jehož podepírám, můj vyvolený, v něm jsem našel zalíbení. Vložil jsem na něho svého ducha, aby vyhlásil soud pro národům. Nekřičí a hlas nepozvedá, nedává se slyšet na ulici. Nalomenou ctinu nedolomí, nezhasí knot doutnající. Soud vyhlásí podle pravdy. Neochabne, nezlomí se, dokud na zemi soud nevykoná. I ostrovy čekají na jeho zákon. Toto praví Bůh Hospodin, který stvořil nebesa a roztáhl je. Zemi překlenul i s tím, co na ní vzchází, jenž dává dech lidu na ní a ducha těm, kdo po ní chodí. Já, Hospodin, jsem tě povolal ve spravedlnosti a uchopil tě za ruku. Budu tě opatrovat, dám tě za smlouvu lidu a za světlo pro národům. Abys otvíral slepé oči, abys vyváděl vězně ze žaláře, z věznic ty, kdo sedí v temnotě. Já jsem Hospodin, to je mé jméno. Svou slávu nikomu nedám, svou chválu nepostoupím modlám. Hle, už nastalo, co bylo na počátku, teď oznamuji nové věci. Dříve než vyraší, vám je ohlašuji. Připomínáme si tedy dnes křest Páně. Ježíš se nechal Janem pokřtít jako každý druhý člověk. Možná bychom mohli říci v souladu s evangeliem, jako každý Žid, který přišel k Janovi a chtěl se nechat pokřtít. Jako člověk, který stojí před Bohem ve své lidskosti a tělesnosti. Jenže víme, že on nebyl jako každý druhý. Byl to Boží syn a je to Boží syn. A toto ujištění o vyvolenosti slyšel i při křtu, když se ozval z nebe hlas. Ježíš přišel jako dokonalý Boží služebník a proto se při připomínce jeho křtu čte i první píseň o Hospodinově služebníku z proroka Izajáše. Pro nás se tento text stane dnes inspirací v oblasti, s níž bychom jej možná nespojovali. Za několik dní nás čekají prezidentské volby. Budeme rozhodovat o tom, jaká osobnost bude stát v čele našeho státu. No a právě ta zmíněná píseň o Hospodinově služebníku z knihy Izajáš nám může pomoci zorientovat se mezi kandidáty. Uvádí totiž kritéria, podle nichž si můžeme udělat představu o tom, jak jsou či nejsou tito lidé v souladu anebo v nesouladu s Hospodinovými požadavky na jakoukoliv vůdčí postavu. Úryvek z knihy Izajáš patří do druhé části knihy, do takzvaného Deutero Izajáše. V téhleté části, která začíná 40. kapitolou, se prorok obrací k vyhnancům v Babyloně, tedy k Židům, kteří byli vyhnáni do babylonského exilu, a slibuje jim vysvobození a záchranu.
A ten text, který jsme četli, tak je první z takzvaných písní o Hospodinově služebníkovi. Tedy o někom, kdo plní Boží vůli. Tyto písně sledují osud Hospodinova služebníka od jeho povolání až do jeho smrti. O jeho smrti pojednává známá píseň o Hospodinově služebníku ze 53. kapitoly proroka Izajáše. Ta se čte o Velikonocích. To označení písně není úplně přesné, jedná se o Hospodinovy výroky, ne písně. A ten náš text, který jsme slyšeli, líčí ustavení nebo ustanovení Hospodinova služebníka, kterého také představuje. Když bychom chtěli vědět, koho měl prorok na mysli, kdo je tím Hospodinovým služebníkem, tak se dostaneme trošku do úzkých. Samozřejmě církev velmi brzy rozpoznala u této postavy řadu rysů, které doslova sedí na Krista. A tak to čteme kristologicky. Tím služebníkem je pro nás prostě Pán Ježíš Kristus. Ale ne všechny věci tam sedí na Krista, zvláště v těch dalších písních. A musíme si také uvědomit, že prorok psal o někom konkrétním ve své době, někoho měl na mysli. A to je otázka koho? Kdo byl tou postavou, o níž tady mluví? Ten služebník není označen jako pomazaný. To znamená, že nemá na mysli krále a nemá na mysli ani mesiáše. Může být ztotožněn s nějakou jinou vůdcovskou postavou, s někým, kdo žil v té době. Může být ztotožněn možná se samotným prorokem. Dokonce Židé do dneška čtou ten text tak, že tím služebníkem je věrný pozůstatek těch judských přesídlenců. Že jsou to Židé, kteří zůstali Hospodinu věrní. Pozoruhodné je, jaké má služebník vlastnosti, jaký má charakter, co jej kvalifikuje k tomu, aby splnil ten úkol od Hospodina, tedy aby mohl vést izraelský lid a aby reprezentoval Boží vládu před národy. Čteme zde. Zde je můj služebník, jehož podepírám, můj vyvolený, v němž jsem našel zalíbení. Takže Hospodin jej vyvolil. Vyvolil jej, protože má takový charakter, který je v souladu s Božím charakterem. Přemýšlíme-li nad budoucím prezidentem České republiky, tak potom ta charakteristika Hospodinova služebníka je pro nás možná zajímavá, protože uvádí takové vlastnosti, které bychom si možná také přáli, aby měl ten člověk, který bude na Pražském hradě. Především vidíme, jaký ten člověk není. Hospodinův služebník, přestože to tady není explicitně řečeno, ale z toho, co tu řečeno je, tak to plyne. Takže ten Boží služebník není žádný křivák. Není to člověk prolhaný, mstivý, se špatnou pověstí a se špinavým svědomím. Nepochybně není to ani člověk dokonalý, ale protože si ho vyvolil Hospodin, tak lze usoudit, že je to člověk, který před Bohem obstojí. My také nehledáme dokonalého prezidenta, vidíte, je nám všem jasné, že každý člověk je chybující a každý člověk se někdy dopustí něčeho zlého, ale chtěli bychom, aby to byl člověk čestný a pravdivý. Stačilo by nám, kdyby nelhal a kdyby jeho slovo mělo váhu. Přáli bychom si, aby měl přirozenou autoritu a aby to nebyl tedy člověk sebestředný, který bude sloužit jenom sobě. O tom Hospodinově služebníku je tu dále řečeno, vložil jsem na něho svého ducha,
aby vyhlásil soud pro národům. Takže jeho úkolem není prosazovat sebe nebo kořistit pro sebe, sloužit sobě, ale sloužit druhým. Zajímavé je, není to spasitel. Neslibuje, co nemůže splnit. Jeho úkol je soudit. Soudit podle práva. Tedy vynášet výroky, které budou pomáhat rozlišovat mezi dobrem a zlem. To je u toho hospodinova služebníka klíčové. A myslím si, že je to klíčové i u jakéhokoliv představitele státu. Hospodinův služebník se nikdy nespřáhne s žádnou agresivní nebo totalitní mocností. Nikdy nebude nadbíhat diktátorům, protože prostě ví, že zlo je zlo. A s tím si nelze zahrávat. A nikdy nepoužívá zlo k dobrým účelům. To se v Izraeli občas dělo. Právě proto přišel na ně soud, když se třeba ti judští králové spřáhli tu s Egyptem, tu s babylonským králem. Vždycky z toho byl velký problém. Text Izajáše říká, soud vyhlásí podle pravdy. Máme zde velmi působivé obrazy, které také odhalují služebníkův charakter. Říká se zde, nekřičí a hlas nepozvedá, nedává se slyšet na ulici, nalemenou třtinu nedolomí, nezhasí knot doutnající. Zvlášť ta nalomená třtina doutnající knot jsou zajímavé obrazy, které sdělují, že hospodinův služebník nepřinese smrt provinilcům, i když by si ji zasloužili. Za těmi obrazy se skrývá starý soudní zvyk, kdy se po vyhlášení rozsudku zlomila třtina a zhasila lampa. Ale tento služebník nepřináší takovýto odsudek, ale přináší milosrdenství. Tak zase chci udělat aktualizaci, srovnejme si tahleta slova s charakterem některých prezidentských kandidátů a hned poznáme, kdo je s tímto ideálem hospodinova služebníka v přímém rozporu. No a ještě jaký je vedle konání spravedlnosti další služebníkův úkol? To je zde řečeno slovy, dám tě za smlouvu lidu a za světlo pro národům, abys otvíral slepé oči, abys vyváděl vězně ze žaláře, z věznic ty, kdo sedí v temnotě. Tak to o svém služebníku svědčí Hospodin. Tahle ta slova nám na Krista sedí dokonale, on sám se k něm zná a říká, že tohle je jeho úkol. Můžeme je trošku aplikovat i na toho našeho budoucího prezidenta. Úkoly vůdce jsou dva. Vést lid k prozření, tedy k poznání pravdy a osvobodit vězněné, ty, kdo sedí v temnotě. Přemýšlel jsem nad tou temnotou. Je to... může mít mnoho podob. Může to být temnota strachu, temnota nějakých úzkostí osobních, nepřijetí sebe sama, temnota samoty nebo temnota prázdnoty života. A z toho všeho má ten hospodinův služebník člověka vysvobodit. A tady vidíme, jak to sedí na Krista. Ale Bůh nás může chtít vysvobodit i z dalších temnot. A k tomu může použít právě i ty spravedlivé a poctivé vládce a státníky. Co to je za temnoty? No může to být temnota lži, nebo temnota sebeklamu, falše, temnota zlých ideologií, kultury nenávisti, převrácených hodnot,
V době babylonského zajetí to byla i duchovní temnota, protože tehdy se mnozí odvrátili od Hospodina. A i to můžeme dnes poznat kolem sebe. Spoustu duchovní tmy. Dnes možná ty temnoty, z nichž mnozí potřebují vysvobodit, souvisejí i s působením předchozích vládců, předchozích prezidentů, kteří šířili zmatek, hodnotovou nejistotu, ospravedlňovali zloděje a tuneláře, vrahy a podvodníky, nadbíhali Rusku a Číně, zlu říkali dobro a dobru zlo. Tak tohleto by ten, kdo je v čele státu, konat neměl. Hospodinův služebník má poslání od Hospodina a má také počítat s jeho požehnáním. Já bych si moc přál, aby i ten náš budoucí prezident počítal s Hospodinovým požehnáním a aby věděl, že ten jeho úkol není jenom úkol daný ústavou a vůlí lidu, který ho zvolí, ale že to je úkol, který mu dává také Bůh. V tom textu Izajášově se říká, já, Hospodin, jsem tě povolal ve spravedlnosti a uchopil tě za ruku. Budu tě opatrovat. Zvláštní, Izajáš zde zavádí pojem povolání. Bůh služebníka povolal ve spravedlnosti. To hebrejské slůvko spravedlnost zde vyjadřuje věrnost ve společenství. Naráží se zde na těsný vztah mezi volajícím a povolaným. A tento vztah je také podtržen gestem vzal jsem tě za ruku. A to si umíme představit, když tatínek vezme za ruku synka, tak ten je bezpečný v tu chvíli a cítí se dobře. Tak já nechci dělat nějaké laciné paralely a jsem si vědom toho, že dnešní politici, dnešní státníci většinou mají k Hospodinu hodně daleko a příliš se k němu nevztahují. A přece bych si přál, aby ten budoucí prezident nebyl v rozporu, v takovém nějakém velkém rozporu s touto charakteristikou, kterou tady nacházíme v té knize Izajáš. Aby slova jako spravedlnost, právo, pravda, úcta a respekt patřili do jeho charakteristiky. Aby to nebylo zlo, aby ten člověk nebyl nositel nezájmu o druhé a pouhého zájmu o sebe. A znovu bych chtěl zdůraznit, prezident není žádný spasitel, spasitel je jenom jeden. Buďme si toho vždycky vědomi a neočekávejme od lidí příliš. Spasitel je Kristus, který nejenom tu spravedlnost vyhlásil, ale především ji vykonal, když vzal na sebe naše provinění, prázdnotu našeho života, naše sobectví a smířil nás s Bohem. Přišel k nám nedokonalým, chybujícím, přepracovaným, unaveným, nemocným a stále znovu a znovu nás přesvědčuje, že nás Bůh má rád, že o nás stojí, že ho zajímáme i se všemi našimi slabostmi. Něco takového nám žádný člověk nemůže dát, nemůže dokázat. Jenom Kristus nás mohl učinit a učinil Božími syny a dcerami. Ale jako takový, jako Boží děti, můžeme zastávat ve veřejném životě právě ty hodnoty, které za klíčové pokládá sám Hospodin. Tak, jak o tom mimo jiné svědčí ta dnešní píseň o Hospodinově služebníku z Izajáše.